Městská policie společně s BESIPem a zástupci odboru dopravy hlavního města v těchto dnech kontrolují cyklisty, chodce a třeba i uživatele koloběžek. Cílem této preventivní akce s názvem Nejezdi jako netopér je upozornit na to, jak být správně osvětlený a jak správně rozmístit reflexní prvky na svém dopravním prostředku. Tato akce se koná již po čtvrté a koná se vždy ve spolupráci s městskou policií. A tak policisté zastavovali projíždějící cyklisty a upozorňovali je na to, jak má být kolo vybaveno, aby bylo dobře vidět. Vepředu má být umístěno bílá odrazka na řidítkách nebo těsně pod nimi, vzadu červená odrazka. Ve výplatech kol a na pedálech by měla být oranžová odrazka nebo tyto odrazky oranžové, tak mohou být nahrazeny jakýmkoliv jiným reflexním materiálem, to znamená na nohověcích, třeba na patách a podobně. Při snížené viditelnosti je cyklista povinen mít na kole i světlo. Vepředu bílé, vzadu červené. Světla by zároveň neměla být příliš intenzivní, aby neoslňovala jiné řidiče. No, dozvěděl jsem se, že jsem málo osvětlen odrazky, no a jinak byla pochvala, no. No, mě už zastavili asi tak před dvoma dnami a taky mě zkontrolovali, akorát mi bylo vyčeno, že moc nejsem vidět z boku, tak jsem dostal nějaké tu pásku reflexní. No tak mám kolo, který je ze 60. let, dynamo a dvě světla, k němu drátem připojená. Chodci jsou ze zákona povinni být označeni reflexním prvkem pouze mimo obec. Policisté ale doporučují použít reflexní prvky i ve městě. Chodci, pokud jsou v tmavém oblečení, tak jsou velice špatně rozeznatelní od okolního prostředí. Řidič může být rozespalý, nemusí se plně věnovat řízení a tak dále. Takže je dobré, aby ti chodci si uvědomili, že i v tom městě jakýkoliv reflexní prvek, třeba na kabelce nebo děti mají takto označené tašky do školy, je dobré, aby to ti chodci měli. Podle policie se vybavenost světly a reflexními prvky u cyklistů, ale i u chodců rok od roku zlepšuje. Přesto ale je stále na čem pracovat. Lukáš Kubat, Televize Praha.